máme po přestávce, vážení posluchači, a já teď volám pana sociologa Petra Hampla a doufám, že nám bude spojení fungovat, jako nám fungovala zkušební provoz. Zatím to tam, halo, halo, slyšíme se? Ano, já vás slyším výborně. Já vás taky. Pane Petře Hample, dobrý večer a vítejte poprvé u nás na Svobodném rádiu. Už jsme se, sice jste jednou vystupoval, ale to bylo na studiu Kladno na jiném rádiu. U nás na Svobodném rádiu jste poprvé. Takže ještě jednou vítejte, jsem velmi rád, že jste přijal naše pozvání a v první řadě bych vám chtěl poděkovat, že jste se zúčastnil sobotního setkání příznivců a rodiny Svobodného rádia na Velké dobré. Bylo to velice podnětné a příjemné. Děkujeme. Já taky děkuju. Byl jsem tam velice rád, bylo to příjemné a bylo to i zajímavé. Tak a teďka bychom se měli pustit do našeho tématu. Já odkazuji se na vaši skvělou knížku, kterou jsem dostal od vás a díky za ní. Prolomení hradeb. Neměl jsem čas přečíst celou, přečetl jsem jenom zhruba asi necelou polovinu, ale přitom už je to tak skvělé, že bych se o tom chtěl povídat. Vy tam popisujete příčiny toho, proč v podstatě bez odporu evropská civilizace se nechává pozřít agresivním středověkým islámem. Mohl by se to posluchačům trošičku objasnit? Skvělé bylo vaše přirovnání o fungování a nefungování mozku u věcí, které paměť národa už jaksi pozapomněla. Takže já tady s dovolením tím fungování mozku začnu, protože ona by to mohla být sice taková okrajová věc, ale myslím, že řadě posluchačů to dobře objasní, o co jde, a konec konců my to všichni nějak prožíváme. A sice lidský mozek, a tím teď myslím mozek dospělého člověka, funguje v zásadě tak, že tam máme nějaké předpřipravené struktury. Za starých časů se tomu říkalo mentální mapy, a my si to trochu jako mapy můžeme představovat. Jako takovou mapu, která je trochu jako slepá mapa a částečně vyplněná. A kdykoliv narazíme na nějaký nový poznatek, tak ten mozek už velmi rychle ví, na jaké místo mapy má ten nový poznatek zařadit. Jakoby ho poznává, dává do souvislosti s jinými poznatky. To nám umožňuje se učit velmi rychle. A jde o to, že každý má vytvořený nějaký obraz světa. Ty naše obrazy světa jsou v zásadě hodně podobné, když žijeme ve stejné společnosti. Takže když se dozvím něco nového, naučím něco nového, tak mi to nějak dohromady s tím obrazem světa, který už mám v hlavě, a doplní ho to, zase se dozvím něco nového, rozšířím si znalosti. Občas se stane, že se dozvím něco, s čím nesouhlasím. To v té mapě trochu zaskřípe, ale na to je můj mozek taky zvyklý, taky tam dokáže ty znalosti nějak umístit. Musím se s tím vypořádat, třeba pochopím, že jsem něčemu rozuměl špatně nebo něco takového. Čas od času se ale stane, že dostaneme informaci nebo nějaký soubor věmů, který vůbec nejde dohromady s tím, co už máme v mozku. Například teď bych na obloze viděl nějaké anděly nebo něco takového. A tak, jak já jsem zvyklý, jak mám nastavený mozek, nečekám, že na obloze budu poletovat anděle viditelně. A pokud se nám tohle to stane, tak náš mozek si s tím neví rady, neví, jak to má uchopit, kam to má zařadit, a ve většině případů udělá to, že tu informaci proces zahodí. Až teprve, když tu informaci dostáváme hodněkrát, tak ji začne trochu brát vážně a někdy dokonce ani to ne. To je cena za to, abychom se mohli rychle učit, že to prostě vyřazuje určité podněty. A my, jako obyvatelé České republiky nebo obecně jako obyvatelé Evropy, jsme v té situaci, že narážíme na některé druhy podnětů, které už jsme neviděli stovky let, dokonce tisíce let, to zná ani naši rodiče, praradiče, praprarodiče, a tím myslím s té civilizací vyhlazovací válku, to, že by se tady objevili nějací nájezdníci z úplně jiné civilizace, rozumíte, kolik generací už jsme to neměli. Tím pádem naše mozky na to totálně nejsou připravené. Ano, a je nějaká menší skupina lidí, která si to i v téhle situaci dokáže uvědomit, ale většina lidí to naprosto vyřazuje. Jo, to znamená, ten mozek dostane informaci, zahodí, protože je v rozporu s tím, co ten člověk se učil,
jaká byla jeho životní zkušenost, jaká byla životní zkušenost jeho rodičů. Nikdo nenarazil na nájezdníky z nějaké jiné civilizace. Ani naše babičky, prababičky, praprababičky. Proto je pro nás velice, velice těžké na tu novou situaci reagovat. A ono by se dokonce možná mohlo stát, že než si většina národa uvědomí, co se děje, že už bude pozdě. To, že vidíme v některých západoevropských zemích. Já bych k tomu ještě dodal, jak já to vysvětluji i našim posluchačům. A je, ono to je trošičku spojeno i s životní úrovní lidí, ve které teď žijeme, protože co si budeme povídat, my tady netrpíme hladomorem, my tady netrpíme epidemiemi, které vyhlazují, jako byl mor třeba ve středověku v Evropě. A máme poměrně vysokou životní úroveň. A spousta lidí věří, nebo chce věřit tomu, že ten konspirativní vyhrožování islamizací Evropy, potažmo České republiky, tak on to nechce přijmout z jednoho prostého důvodu, protože zkrátka chce věřit, že si tu svou životní úroveň a ten poměrně luxusní klid zachová i nadále. Dá se to říct jako pštrosí politika. Zkrátka strčím hlavu do písku a problém přestane existovat. Není to trochu i z tohoto důvodu, pane Hample? Určitě to taky hraje roli a ono to do nějaké míry souvisí, protože člověku se nechce vystavit si nějakým nepříjemným pocitům, riskovat, že ztratí svůj pohodlný život a tyhle ty všechny věci. Ale já v téhle souvislosti upozorním ještě na jednu historicky velmi zajímavou souvislost. A sice, když islámské armády útočily v minulosti buď tu na Evropu, nebo i třeba na tu indickou civilizaci, tak typicky docházelo k tomu, že ti, kdo byli bohatí, mocní, takové, jak se dneska říká, elity, ti byli velice motivováni bránit tu civilizaci, protože to byla jejich civilizace, která jim poskytovala výhody. Zatímco takový ti chudí, opomíjení lidé v nějaké velmi nešťastné životní situaci, ti v zásadě nebyli moc motivováni tu svou civilizaci bránit, protože měli pocit, to je nám vlastně k ničemu. A dneska se tenhle vzorec úplně otáčí. Vidíte, že ti nejbohatší, nejmocnější, ti v těch korporacích, velkých neziskovkách, ve vládách a podobně, to jsou ti, kdo podporují tu islámskou invazi, to jsou ti, kdo podporují multikulturalismus, zatímco obyčejní chudí lidé, kteří jen tak vyjdou, kteří řeší každý měsíc složenky a podobně, to jsou ti, kdo jsou ochotni se bránit. To znamená, že ten historický vzorec se vlastně úplně otočil. Ano, no tam hraje, to máte naprostou pravdu. Můžeme si rozebrat důvody, proč tomu je, na rozdíl od té minulosti. Vzpomeňme si jenom na vítěznou bitvu ve Vídni proti Osmanské říši, kdy se do čela toho odboje postavili králové, jak říkáte, elity. Už tehdy bylo zajímavé, že se na tu obranu musela soustředit především střední a východní Evropa a západní Evropa od Itálie počínaje přes Francii a Anglii tehdy, tak od toho dala ruce pryč. Teď to je obračné. Zamysleme se, nebo vysvětlete nám, proč tomu tak je, že ty elity, které dříve byly v čele toho odporu islamizaci, teď jsou naprosto otočené o 180 stupňů. Já bych se jenom nejdřív trochu zastal těch západoevropanů, tehdejších, protože ono zase o 100 let předtím, když se ti Turci tlačili přes Středomoří, taky zastavili Italové a Francouzi. A my středoevropané jsme se taky toho tehdy neúčastnili. Takže ono to prostě tehdy tak fungovalo, že bylo možné sestavit jenom razeně malou alianci na nějakém omezeném území. Takže nemůžeme to asi se těm Francouzům zazývat, že nebyli u Vídně. No, víte, ale on francouzský král tehdy prohlásil, že Vídeň je daleko, že oni mají problémy, válečné problémy s Anglií, válka, stoletá válka, a že se o tu Vídeň a o tu střední Evropu nebude zajímat. To bylo v tom listu, který poslal tomu Sobieskému. Ale o 100 let předtím, když Turci útočili přes Středomoří, tak tam francouzský král poslal svoje lodě. Ano, poslal, to máte pravdu. Ano, poslal. Takže jo, a zase tam nebyly naši Češi. Takže prostě každý ubránil, co bylo jeho, když to tak řeknu. Ano. Ale k tomu, proč se ta situace tak otočila? Je to proto, že ty dnešní elity, elity v uvozovkách, tím myslím lidé, kteří drží velkou moc a velké peníze a mají velký vliv na manipulaci veřejným měním, tak tyhle ti lidé jsou úplně jiní, než byly ty elity v minulosti.
Protože když se podíváme do dějin, tak vidíme, že jsou některé doby, kdy ta úzká vládnoucí vrstva se stávala převážně z válečníků. Což tedy byly lidé určité povahy, určitého způsobu chování, určité mentality a tak dále. Pak zase byly jiné doby, kdy ta úzká vládnoucí vrstva se stávala v podstatě spíše z podnikatelů a takových typů lidí. A my dnes žijeme v době, kdy ta úzká vládnoucí vrstva se stává přivážně z byrokratů. To znamená lidi, kteří se tam nedostali nějakým výkonem v bitvě, ani sportovním výkonem, ani tím, že by vybudovali nějakou skvělou firmu, ale tím, že už 20-30 let sedí v nějakém byrokratickém aparátu, který může být politická strana nebo korporace nebo ministerstvo, s nikým se za tu dobu nedostali do konfliktu, dokázali tam bezvadně intrikovat, dělali všechno, co se po nich chtělo, nikomu nespůsobili žádný problém. Umíte si představit, jaké povahové rysy to vytváří, umíte si představit, jaké lidi to dostává nahoru a že taky třeba lidi, kteří by měli tendenci mít nějaké výrazné názory, být trochu konfliktní, něco vybojovat, takové lidi, že to úplně vyhazuje. Takže já v té knize tvrdím, a myslím, že to tam dokládám docela dobře, že povahově si ty dnešní vládnoucí elity hodně podobají těm lidem, kteří byli na královském dvoře třeba za posledních Ludvíků. To jsou takové ty napudrované paruky, všude krajky, zjemnělé chování. Jo, dneska je to v těch sklobetonových budovách, ale v zásadě je to totéž. A tihle ty lidé mají bránit Evropu. To je, že to nejde prostě. Tam je největší tragédie ale, že tito napudrovaní dvořani chodící po schodech sem a tam někde ve Versailles, takže oni zároveň tvrdí a manipulují zásluhou současné techniky, vědy a informačních technologií, že se v podstatě o nic neděje a oni manipulují velké množství z 550 milionů evropských obyvatel, že v podstatě o nic nejde a máme tady nový fenomén, který jsme v historii neměli a to je pseudohumanita. Jak se na to díváte vy, pane Hample? Já si myslím, že je důležité se odpíchnout o to, jak jste říkal s tou manipulací. A já tady připomenu profesora Kellera, já ho mám taky v té knize citovaného, ano, který ukázal, že tolik moci, kolik shromáždila ta současná vládnoucí vrstva, tak obrovskou koncentrovanou moc neměla nikdy žádná vládnoucí vrstva v dějinách. Protože, rozumíte, oni ovládají policii a armádu, pochopitelně, mohou měnit zákony, pochopitelně, a ovládají také média, ovládají různé elektronické kanály, sociální sítě, mohou určovat vaše myšlení, určovat podobu produktů, a spoustu dalších věcí, až po takové velice intimní záležitosti, které mohou ty jednotlivé obyvatele manipulovat. To nikdy neměla žádná vládnoucí vrstva. Takže oni skutečně mají obrovskou možnost vštípit lidem, co si mají myslet, určovat to. A konec konců vůbec to, že se tedy pořád ještě udržuje nějaké nezávislé myšlení a že jsou tady organizace, jako třeba vaše Svobodné rádio a kolem mě nějaké spolky lidí, to je úžasné, že navzdory tomuto obrovskému tlaku se pořád drží to nezávislé myšlení udržet. A ta otázka, co z toho mají? Tady je především zapotřebí rozumět tomu, víte co, často lidé mají pocit, že tihle ti lidé nahoře, že mají nějaký svůj tajný plán. A já se říkám, kéž by měli nějaký tajný plán. Ale bojím se, že oni ve skutečnosti žádný tajný plán nemají, že i jim už se to dávno vymklo z rukou. Že měli nějakou představu, jak dopraví nějakých 20 milionů čeho si do Evropy a jak to tady změní a zaintegrují, jenže ono už se jim to úplně vymklo z rukou. A oni teď už řeší jedno jediné, každý z nich, jak si udržet svoji pozici. Paní Merkelová neřeší, jak zachránit Evropu, ani neřeší, jak zachránit Německo. A já věřím, že ona dokonce ani neřeší nějaké osudy imigrantů. Ona řeší, jak si zachránit svoji židli. Ano, ano. A její náměstci řeší každý sám, jak si zachránit svoji židli. A lidé v těch jejich odděleních, ti různí sekční šéfové a sekretářky, také řeší, jak si zachránit svoji židli, anebo případně, když jsou ofenzivní, tak jak navýšit svůj rozpočet. Nikdo z nich neřeší nic jiného. To je na tom ta tragédie a na tom vlastně dneska kolabuje Evropa, že nikdo tady není, kdo by měl zájem o nějakou celkovou odpovědnost, ale všichni ti, kdo jsou nahoře, jenom řeší, jak si udržet svůj rozpočet. Ale pane Hample, to bych v celku vychápal,
protože to je základní biologická funkce, zákon o přežití druhu a jednotlivce. Ale na druhou stranu, pokud by řešili jenom tyto záležitosti, jak si udržet svoje pozice, jak si udržet svoje židle, jak si udržet svůj životní standard, tak to je přece nepodmiňuje k tomu, aby vydávali zákony, mám teď na mysli Evropskou komisi, která naprosto zakazuje jakoukoliv obranou činnost proti té agresivní středověké bandě, která se sem cpe po 10 000. Proč oni například vydávají Evropská komise zákon, který je nadřazený členským státům o odzbrojování obyvatel? Zase musíte se na to podívat z pohledu toho byrokrata. Pokud vy sedíte někde v Bruselu nebo v nějaké klidně pražské neziskovce, v nějakém Člověku v tísni nebo v něčem podobném, tak pro vás ten přísun imigrantů, to je nekonečné blaho a nekonečné dobro, protože na každého z nich dokážete vykazovat peníze, vykazovat činnost, realizovat nějaké integrační projekty, které si stejně budou fungovat, ale vy z toho budete mít zase rozpočet a zase žít nějaký rok, můžete na to najmout další zaměstnance, prostě vy jste na tom závislí. Kdyby tady vyschnul proud imigrantů, co ti lidé budou dělat, čím se budou živit? Takže oni to naprosto nutně potřebují, a tak jako běžná firma se snaží mít stále vyšší zisk, tak oni se snaží mít stále víc příležitostí pro rozšiřování těch svých byrokratických aparátů, nová pravidla, nové regulace, nové projekty a ještě lepší projekty a s tím čerpat ty miliardy a miliardy. Když se lidé budou bránit, to jim žádné výhody nepřinese. Na to nebudou žádné integrační projekty ani jiné projekty, tím naopak hrozí, že se jim to celé rozsype. Takže z jejich pohledu, pokud opravdu sledují jenom ten jednoduchý krátkodobý zájem, je logické, že budou na straně těch migrantů. Je to vidět ze všech, vůbec ze všech výstupů z Evropské unie a pana Junckera, já nevím, paní Merklové a dále, Terezy May a podobně. Ale teď mi vysvětlete, pane Hample, ještě jednu věc. U nás český národ je známý tím, že je to národ rebelantský. Češi v podstatě prováděli rebelie od nepaměti, vezmeme si mýtické knížata a rebelie proti kněžně Libuši, že nechtějí mít dlouhé vlasy, krátký rozum, že běda mužům, kterým žena vládne a tak dále. A na druhou stranu jsme dospěli do situace, že tito lidé, kteří mají v sobě hluboko zakódovanou rebelii, například z husitství, které je velice hluboko v genomu českého národa, tak na druhou stranu oni opakovaně volí ty strany a ty politiky, kteří vší silou usilují o to, aby tady ta islamizace nastala. Mám třeba na mysli, jak pana premiéra Babiše, který hovoří plameně o tom, že tady nebudeme přijímat migranty, a potom jeho bývalý ministr vnitra, současný ministr obrany Metnar, podepisuje Istanbulskou úmluvu, Dublin 4, Marrákeš, a teď v současné době pan Hamáček, který poslušně podepisuje globální pakty, které nepodepsali už některé státy a jejich mnohem víc, například i v Evropě, to je kromě Maďarska Dánsko. Tak proč ty lidé volí neustále tyto politiky? Tak vy jste tady teď zmínil několik záležitostí, z nich každá by skoro byla na nějakou možná několika hodinovou diskuzi. Já zkusím rozplést aspoň něco z toho. Jednak ty národní tradice. Já se přiznám, že já jako sociolog nevidím tak dramatický rozdíl v chování lidí z různých národů podle toho, jaká je tradice toho národa. Protože jedna věc je, co mají ty předchozí generace za sebou. Druhá věc je, jestli se v té každé konkrétní generaci najde někdo, kdo tu tradici uchopí, kdo se na ní postaví a kdo ji bude pěstovat a kdo zajistí pokračování. Pokud se tohle to nestane, tak i ty velké dějiny mohou velice snadno úplně zmizet. A my tohle to vidíme třeba na Severanech. Říkáme si, Vikingové mají ty nejlepší geny, je za nima ta úžasná bojová tradice, nebo úžasná, se to nemusí líbit. Ale prostě obrovští válečníci, a vidíme, že se nechají v podstatě vyhladit jako ovce. Protože v těch posledních dvou, třech generacích
už si nenašel nikdo, kdo by obnovoval tu tradici. A ono se také může stát v Čechách. Já mám pocit, že teď ještě je docela slušná snaha tu tradici českou obnovovat a udržovat, navzdory tomu, co dělají oficiální kanály, ale nemusí to tak být. Nicméně k tomu, proč lidé volí, jak lidé volí. Ona je totiž taková podle mě trochu naivní představa, že lidé volí podle svých názorů. Že tady mám nějaké názory, najdu si někoho, kdo má podobné názory a toho pak zvolím. Tak tohle funguje jenom u malé části lidí. Většina lidí je více či méně ovlivněna nějakým propagandistickým aparátem a nějakou celkovou náladou, tím, co píší média a tak dále. Jak já to říkám, to, že má kandidát stejné názory jako jeho voliči, to ještě neznamená, že dostane jejich hlasy. Ono to může být určitá výhoda. Ano, lidé spíše volí někoho, s kým souhlasí, než někoho, s kým nesouhlasí, ale ještě je zapotřebí vést kampaň, vést vítěznou kampaň a to je něco jako vyhrát bitvu. Takže to, že s vámi lidé souhlasí, to je jenom jeden z faktorů a trochu výhoda. A v České republice to vypadá, jak to vypadá, prostě proto, že se ještě nenašel nikdo, kdo byl schopen sestavit takovou stranu, taky zorganizovat, sehnat takové peníze, vybudovat vlastní média a všechny tyhle ty věci, aby vyhrál tu bitvu, něco jako třeba Donald Trump ve Spojených státech. Víme, že něco dokázal Tomio Okamura se svým SPD, ten výsledek vůbec není špatný, ale pořád to není v tom stavu, aby se mohl mluvit o tom, že to změní poměry v celé zemi, která to bude někdy v budoucnu. Takže proto se to stalo a nepřipisujeme to jenom voličům, připisujeme to i tomu, jak vypadá politický systém, jak vypadají média v té zemi, to je hrozně důležité, jak vypadají politické strany a co pak také vychází, jestli vůbec je možné, aby se našel někdo, kdo tu bitvu vybojuje. Ono to taky záleží, a to je moje další otázka, jestli to taky nezáleží na tom přirozeném pokrytectví lidí. Protože si vezměme, jak se tady médií, právě říkáme, je to sedmá velmoc, a rozhoduje, jako jsem slyšel při prezidentských volbách ve Spojených státech, že o výsledku voleb nerozhodují voliči, ale média, a ono to platí všude, tak se ptám, zdali tady nehraje velkou roli i takovéto pěstované pokrytectví o lepšolidech. Já jsem se například, pane Hample, setkal s lidmi, několika lidmi, kteří mi říkali, já souhlasím s názory na vystoupení z Evropské unie Tomia Okamury a nebudu ho volit, protože bych nevydržel se svým okolím. Protože oni jsou přece xenofobové, rasisti, neonacisti, extrémisti. A právě proto půjdu volit nějakou zaběhlou stranu, na kterou tato nálepka není přilepená. Hodně lidí to bere i takhle. Jak byste to z sociologicko-psychologického hlediska vysvětlil? Tento postoj, já tomu říkám pokrytectví. Já souhlasím s tím, že ten postoj existuje. Nevím, jestli je pokrytectví to správné slovo. Možná ano, ale jde v podstatě o tohleto. Když se vrátíme k tomu přirovnání těch dnešních elit, k tomu starému dekadentnímu královskému dvoru, k těm napodrovaným bílým parukám a tak dále. Jenom s tím rozdílem, že dneska je to na těch ministerstvech a vedení korporací a podobně. Tak ono, i za těch starých časů to bylo tak, že někteří lidé třeba na venkově se snažili napodobovat moresy toho královského dvora a měli ti lidé pocit, že se stanou takovými vznešenými. A tenhle ten silný mechanismus dneska funguje taky. Ti lidé se dívají na ty velké politiky, celebrity, na ty kapitány průmyslu a mají pocit, že když budou mechanicky napodobovat, že tím zvýší svoje životní šance, že oni budou něco lepšího než jejich okolí a potom samozřejmě i přibírají jejich politické názory, jejich pohled na svět a potom to samozřejmě se projevuje i u voleb. To je jeden mechanismus, který funguje. A druhý mechanismus, který funguje, je velice silná sociální kontrola. A sice, ono to nejvíc funguje v rámci té vládnoucí elity, ale funguje to i v těch menších skupinkách, což může být třeba nějaké malé divadlo někde na vesnici, které dostává ty státní dotace a vybudovalo tam takovou jako sluníčkovou enklávu, když to tak řeknu.
tak ten mechanismus funguje tak, že ti lidé se neustále navzájem hlídají. Pokud by kdokoliv z nich byl podezřelý z toho, že má nekorektní názory, že se sympatizuje s Tomio Okamurou, to tak okamžitě bude z té skupiny vyvržen. A všichni to vědí, všichni se hlídají, všichni se navzájem udržují ve strachu, všichni si dávají pozor, aby nikdo z nich neprojevil nezávislé myšlení. A ono se to, já nevím, loni byl se takový případ se spisovatelem Zábranským, nevím, jestli jste to zaregistroval. Nezaregistroval, nevím o tom případu. David Zábranský je takový v zásadě sluníčkový spisovatel, by se mohlo říct. Píše nějaké romány a jednou nějak napsal do nějakého románu něco nekorektního, ale ne moc nekorektního. A potom naivně dal rozhovor Parlamentním listům. A celá ta společnost jiných literátů a spisovatelů a literárních kritiků a podobně se na něj vrhla, úplně se na něj sesypala jako strašně, vyloučili ho ze všech rád a komisí, kde byl. Samozřejmě ten člověk už nikdy v životě nedostane žádnou dotaci, nebude už připuštěn do žádné soutěže nebo něco takového, recenzenti o něm přestanou psát, prostě úplně vyhrdili. Během pár hodin. Jenomže se prozradil, že byl neopatrný, že tedy nemá dost politicky korektní názory. A to je to ono. Takové poměry jsou v České televizi. Takové poměry jsou v hodně politických stranách, ministerstvech, v korporacích už jsou naprosto standardně. To znamená, ti lidé si dávají veliký pozor, aby neprojevili, že snad jsou vlastenci, nebo že se bojí islámu, nebo něco takového, protože to by pro ně byl okamžitě konec kariéry. A ono, samozřejmě, když se v tom udržujete nějakou dobu, tak tomu pak začnete věřit. To je normální. Ano, v podstatě je to něco podobného jako stockholmský syndrom. Dá se to tak říct. Další věc, která by mě velice zajímala, pane Hample. Islám, a máme o tom tisíce videí na internetu, islám je velice, velice, řekl bych, nekorektní, to je špatné slovo, ale krutý k ženám. Vysvětlete mi, a to jsem viděl na vlastní oči, jak přivážejí, když přijedou ti migranti na to nádraží, tak se rozprchnou do skupinek a mladé, velice mladinké holky z neziskovek je potom rozvážejí a rozvádějí na ty různé ubytovny, které mají domluvené. Co pak tyto děvčata, a jsou to mnohdy holky, kterým je 18-19 let, si neuvědomí, komu vlastně oni pomáhají. Oni nevědí, jakou roli má žena v islámu, že má menší hodnotu než pes. Jak si to vysvětlit, pane Hample? Oni to skutečně nevědí nebo si to neuvědomují. Ale není to o tom, že by neměli informace. To je o tom, když to řeknu trochu zjednodušeně, že mají vypnutý mozek. A ono zase to souvisí s tím, jak se v téhle době formují elity, jak vypadá celá ekonomická struktura téhle společnosti. Protože chcete mít slušný život, mít se než ostatní lidé, nutně musíte dostat místo vedení nějaké korporace, vedení velké neziskovky, dostat se do nějakého velkého média, možná do politické strany, na ministerstvo, prostě do takové nějaké organizace. Pokud se budete živit normální prací někde ve fabrice, tak si vám moc dobře nepovede. Tak to prostě v téhle době je. Pokud chcete založit firmu, tak nejspíš zjistíte, že to nejde, že ty přikážky jsou takové, že to šlo před 10-15 lety, možná 20 dneska, už je to velice, velice obtížné. Je to umyslný. Takže zvlášť pro ty mladé lidi, dneska není v podstatě jiná cesta, pokud se chtějí dostat někam nahoru, než se dostat do vedení té obrovské organizace. A jestli se chcete dostat nahoru, tak musíte, to je jako když je ten královský dvůr, musíte se správně fintit, správně vonět, říkat ty správné frátiketu a samozřejmě velice úzkostlivě si musíte dávat pozor na to, abyste pořád projevoval stejné názory, jako mají ti, kdo už jsou na tom královském dvoře. To znamená, že ty slečny vycházejí z těch svých víceletých gymnází nebo jiných škol a protože chtějí udělat slušnou kariéru, možná se i slušně vdát jednou ve vedení té korporace, tak musí vypnout mozek, chtíc nechtíc, a všechnu svoji snahu věnovat tomu, aby dokázali být těmi správně korektními korporátními občankami, myslet si ty správné věci, říkat ty správné věci, dělat ty správné věci,
nepřipustit ani stín nějakého nezávislého myšlení. Tak a ono dneska už funguje takový celý výběrový proces. Lidé, kteří toho nejsou schopni, kteří jsou příliš nezávislí, ti jsou z toho vyřazováni. A ti lidé, kteří dokážou ten mozek správně vypnout, ti pak jdou nahoru, ti se mohou stát třeba poslanci, senátory, ředitel korporací a podobně. Ano, to jsme viděli v podstatě teďka při těch senátních volbách. Ale dostávám se teďka k dalšímu velice důležitému bloku otázek. Já jsem přesvědčen, a říkám to i v rádiu, podle zkušeností, které máme, jak z videí, tak máme posluchače po celé západní Evropě, fakticky po celém světě. Jenom připomenu, že jsme měli na velké dobré naše posluchače z New Hampshire, ze Spojených států. A to byli lidé, kteří tam byli nejdál. A vidíme to z těch videí, jak to na tom západě vypadá. A mě zajímá jedna věc. Já tvrdím, že západní Evropa už je neubranitelná se islámu. Že tam už zcela jasně ten islám dominuje a je jenom otázka času, kdy tam budou vyhlášeny různé chalífáty. Víš třeba Anglie, kde ovládají řadu měst přímo na radnicích. Jak to vidíte vy, pane Hample? Já mám za to, a to je knihy, a neapsal jsem to jako jen tak, že by mě to napadlo, ale je to závěr nějaké analýzy, kterou ta kniha obsahuje, že to nejlepší, v co mohou Evropané doufat, je rozdělení Evropy na nějaké oblasti a uhájení některých oblastí. Že bychom ještě uhájili Evropu jako celek, včetně Anglie, Francie, Itálie, Španělska, Švédska, na to zapomeňme. Tam je řada oblastí stejně ztracená, Sýrie, Afganistán, Maroko. Prostě už došlo k výměně obyvatelstva, a nebo co je podstatné, už tam taková demografická skladba, že i kdyby se zastavila další imigrace, tak už je tam těch migrantů tolik, že čistě jen porodností ty země ovládnou. Ano. Takže teď je to spíš otázka, jak se podaří Evropu rozdělit na regiony, jestli se jí podaří vůbec rozdělit, co to bude znamenat pro Českou republiku, jestli zůstane celistvá, nebo jestli taky o nějaké regiony přijde, jestli se podaří třeba ze Švédska ještě vyčlenit nějaký region, který by se zachránil, to dneska nevíme. Ale tvrdím, že čím později bude docházet k tomu rozdělování, tím menší část si Evropané uchrání. Čas pracuje proti nám úplně jednoznačně. Přesně tak. Já totiž tady začal, nebo tvrdím tady jednu věc, že my máme už za vteřinu 12 na to, abychom vytvořili jakousi pevnost střední Evropa a východní Evropa a abychom dělali všechno proto, abychom tuto část Evropy zachránili před tím chalifátem, který už dneska v podstatě ovládá celou tu západní Evropu. Myslíte si, že ještě máme šanci? Já tvrdím, že bychom měli vystoupit urychleně z Evropské unie, a to jakýmkoliv způsobem, tedy buď referendem, i když o něm pochybují, anebo parlamentní demokracii podle Lisabonské smlouvy, a o tom taky pochybuji, ale myslíte si, že kdyby se ta východní Evropa stala pevností a opravdu se ubránila, že bychom měli šanci zabránit tomu, co se děje na západ od našich hranic? To je samozřejmě otázka, jak daleko už to došlo. Já souhlasím s vámi, já si taky myslím, že tady ta šance ještě je. Já bych jenom se teď asi nezdržoval vystupováním z Unie, protože to je na mnoho, mnoho let. Ano, ano, ano. Já si myslím, že to, co by se mělo stát, je ještě do konce letošního roku. Vím, že se to nestane, ale mělo by se to stát. Je první věc nastavit pouty na hranice a zavést hraniční kontroly. To je první a naprosto zásadní věc, protože pokud nemáme pod kontrolou svoje vlastní hranice, víme, že hned za tu hranicí, co zejména v tom Německu, tisíce a tisíce džihadistů a lidí vyložené, myslím, jako nadřených tím prostě obsadí Českou republiku. A že mohou volně procházet sem a tam. My fakticky ani nevíme, kolik z nich už se trvale zdržuje na našem území. Tak to nic dalšího vlastně nemá smysl. I kdybychom tady, já nevím, udělali razy v pražské mešitě, která zjevně podporuje terorismus a zavřeli ji, tak oni během pár hodin tady můžou být další z Německa. Jo, takže si myslím, první a naprosto nutná věc, stát musí mít pod kontrolou svoje hranice.
a to bych nečekal na nějaké vystoupení z Unie, to by se mělo dít v řádu dnů ideálně. Podle vyjádření vojenských odborníků, kteří tady u nás vystupují, tak naše armáda, policie, celní správa, tedy jediné tři ozbrojené složky, které tady u nás fungují, tak nejsou schopny ty hranice obsadit tak, aby je uzavřeli. Zeptám se vás, a nebylo by zároveň, a to by mohlo být rychlejší, zároveň vystoupení ze schengenského prostoru, protože oni dostávají, ti migranti, třeba konkrétně v Itálii, dostávají velice snadno takzvané azylové pasy a jako s těmi azylovými pasy jako členové schengenského prostoru mohou chodit bez jakékoliv kontroly kamkoliv po státech Schengenu. Takže nemělo, samozřejmě já souhlasím s tím, že bychom měli urychleně obsadit a zadrátovat hranice, tak jako to udělali Maďaři, ale na druhou stranu, a nemyslíte si, že bychom měli vystoupit ze schengenského prostoru? Určitě ano. Ale zase jsme u toho, i když formálně vystoupíme ze schengenského prostoru a nebudeme schopni svoje vlastní hranice kontrolovat, tak ti lidé k nám budou chodit, i když by sem chodit neměli. A my nebudeme schopni tomu reálně čelit. Víte, já mám pocit, když říkají ti různí státní představitelé, že už není technicky možné ty hranice střežit. Že to je docela obyčejná výmluva. Já jsem byl sedmi na semináři v Poslanecké sněmovně, to byl seminář organizovaný Branným bezpečnostním výborem, a tam generál Šedivý řekl, že Česká republika je v tuto chvíli tak nepřipravená, že několik desítek džihadistů by dokázalo dobít. Ano, já tak jsem to slyšel. Já jsem to, pane Hamře, slyšel, on tam mluvil o 80 vycvičených všeho schopných džihadistů. Ano, ano, 80 lidí by dnes stačilo k dobití České republiky. Protože jsem v kontaktu i s izraelskými přáteli, kteří mají veliké znalosti a veliké zkušenosti s podobnými akcemi, že neustále to musí čelit, tak jejich názor je stejný. A taky jsem viděl, když tam zaznělo, že představitelé ministerstva armády, ministerstva obrany i ministerstva vnitra se tomu smáli a naprosto zjevně neměli jako vůbec žádnou chuť podnikat cokoliv k tomu, že by se tahle země měla bránit. No, právě to je ten problém právě. Lidé, už jsme si říkali, proč volili tak, jak volili, zvolili špatně, opakovali to teď v senátních a komunálních volbách opět špatně, a tak jakým způsobem bychom se ubránili? Co se týče toho, že by se naše hranice nedaly hlídat, tak tomu lze čelit způsobem, jaký to udělal Orbán, který v podstatě požádal bývalé vojáky v záloze, kteří umí ovládat zbraně, dobrovolníky, kteří by na určitou dobu šli za peníze, samozřejmě z rozpočtu, za plat, hlídat ty hranice, oni to tam hlídají u těch plotů a jsou tam nasazováni v určitým čase a myslím si, že tehdy jsem četl, že během 3 dnů se jich přihlásilo 5 000 těch lidí, kteří tam, těch civilistů jako dobrovolníků, bývalých vojáků, kteří mají výcvik. Tak není tohle to cesta, kterou bychom mohli jít i my, kromě toho, že bychom měli znova postavit ploty. To já tvrdím pořád, že bychom měli postavit na hranicích ploty, aby se sem ti muslimové a ti Afričané nedostávali tak snadno, jako se dostávají. Já si myslím, že to asi by to byla cesta, ale pořád mi tahle část toho problému nepřipadá fatální. Protože minimálně od doby, kdy byly nalezeny pěchotní miny, může i velice malá skupina lidí ubránit velice dlouhou čáru nebo velice velký prostor, pokud se ty miny správně rozestaví. Takže to je jenom otázka vůle, jestli ty hranice chceme nebo nechceme bránit. A dokud je to tak, že na ministerstvech a vládě jsou lidé, kteří se smějí při představě, že by měli bránit hranice vlastního státu, opravdu ti lidé se tam smáli, tak jak to může vypadat? Tím se dostáváme vlastně k tomu, co s tím dělat. Já jsem se v té knize snažil ukázat, že Evropa se neubrání, pokud nedojde k něčemu na způsob revoluce. Nějaké totálně radikální mocenské změny. Protože ti, kdo se zvládnou, ti nemají chuť Evropu bránit, nemají chuť bránit svoje země. A nezmění se to. A nezmění se to ani po žádné sérii atentátů nebo po něčem takovém. To zase souvisí s tím, že oni se neustále
z nich je hodně doma politicky korektní, takže pokud by někdo z nich začal přicházet k sobě, tak i ostatní ho okamžitě prostě sletnou si na něj, uštipou ho, vyzjadí ho z toho. Konec konců vidíte, co se stále děje mladému Klausovi. A to je jeden z těch příkladů. Jo, to prostě byl pár takových rozumnějších postojů a okamžitě celá ta mediální fronta, jeho spolustraníci, všichni jsou proti němu, úplně ho vlastně odřízli od jakýchkoliv možných dalších funkcí v té straně a podobně. Tohle se tam stane každému. A oni to všichni vědí. Takže dokud bude fungovat tahle mocenská struktura, tak se bojím, že je šance velmi malá. Já bych se vrátil nejdřív k těm pěchotním minám. Samozřejmě to by bylo řešení, ovšem nášlapné miny jsou zakázány jak Ženevskou konvencí, tak Radou bezpečnosti OSN a pochybuju, že by se Česká republika tak pochlapila, že by veřejně oznámila a dala to na vědomí těm všem imigrantům, který se snaží sem dostat, že když se budou přes tu zelenou hranici takovýmhle způsobem mimo ty přechody dostávat, takže to začne bouchat, tak to pochybuju. Ale bylo by to jedno z řešení samozřejmě. A k tomu se zeptám, pane Hample, já už delší dobu tvrdím taky jednu věc, že nic než revoluce tu střední a východní Evropu nezachrání. Ale to by se musel, prosím vás, narodit nějaký nový, já nevím, Garibaldi nebo Jan Žižka nebo někdo, kdo by ten národ zvedl, ale to by nesměl být jenom jeden národ. To by musel být celý takzvaný austrijský prostor, to znamená od Rakouska, možná i Srbsko, Polsko, Slovensko, Maďarsko, až do Bulharska, zkrátka udělat nějakou revoluci, ale tady by musel být někdo, kdo to zvedne a já takového člověka nevidím. Takhle, především, v Maďarsku už ta revoluce proběhla. To, co se stalo Orbánovým nástupem, to můžeme, si myslím, směle nazvat revolucí, protože to není o tom, že se vyměnila vláda, vyměnila se ústava, došlo k radikální změně ve státních médiích, k jinému zacházení s neziskovkami, byla dokonce částečně uvolena nucená zpráva na zahraniční banky, s korporacemi se tam teď zachází jinak, změnil i po dokončení té nucené zprávy na banky, se úplně změnilo chování bankovního sektoru v Maďarsku. Tam to skutečně, víte, že teď nedávno i byly provedeny nějaké změny na vysokých školách, ano. Vláda přestala financovat gender studies a podobné obory, tam to opravdu zasáhlo celou společnost. Můžeme říct, že Maďarsko už má revoluci v zásadě za sebou. Ale zdá se mi, že v Polsku vypadá situace velmi slibně a že tam ta revoluce teď probíhá a je slušná šance, že bude úspěšná. Totéž Srbsko, totéž některé další státy tam na Balkáně. Takže já myslím, že ten okolo se teď hraje, má-li se vytvořit soustavný prostor v rámci islamizace, ten okolo se hraje je Česká republika a Slovensko. Jenomže přesně, máte pravdu, naprosto s vámi souhlasím, ale mám jednu připomínku, pane Hample. Jak v Maďarsku, tak v Polsku, tak v sousedním Rakousku, protože ta změna politiky vůči migraci je taky evidentní. Ano, tak ano, Maďarsku to, taky. Zapomeňte, Rakousku taky. Rakousku taky. Ano. Tak to všechno bylo podmíněno uvědoměnými voliči, kteří zvolili správné lidi na správná místa. A tady u nás se to právě neděje. Ani na Slovensku. Já bych s tímhle tím trochu nesouhlasil, protože třeba když se podíváme například toho Maďarska, tak tam se to nestalo, protože by tehdy byli uvědomili voliči, tam se ta revoluce vlastně proběhla ještě před imigrační krizí. A to, co jí spustilo, byla bankovní krize. Ano, ano. Miliony lidí, kteří měli hypotéky, byli nejenom v té situaci, že měli přijít o ty už svoje téměř splacené byty a domy, vrhlo to celou zemi do krize a v tu dobu, kdy se vlastně na té hluboké krizi rozpadl celý systém a čekalo se tedy, co se bude, tak ta Orbánova strana byla v tu chvíli výborně, výborně připravena. A já myslím, že ona každá země prochází občas takovými krizemi, kdy se otevře to okno příležitosti. Ale je to o tom, jestli v té chvíli jsou připraveni ti revolucionáři, ti, kdo rozumí té změně, vědí, proč jí chtějí a jsou to schopni a jsou na to perfektně připraveni. Já teď se svojí knihou, ale nejen s tou knihou, objíždím celou zemi, mám teď v podstatě každý týden besedu v nějakém jiném městě nebo obci a
A právě snažím se povzbuzovat lidi, aby se připravovali na tu změnu. Protože ta vládnoucí vrstva dříve či později se dostane do problémů, dříve či později udělá nějakou vážnou chybu. A pokud v tu dobu tady budou ti lidé připraveni, tak to může vést k tomu, že dojde k nějaké totální změně, další sametové revoluci a budete nastolit nějaký vlastenecký systém, ne ten systém nadnárodních korporací a Bruselu a tak dále. A nebo v té kritické chvíli ti lidé nebudou připraveni a potom to bude špatně. Děláte velice záslužnou práci, my se o to tež, teda uvědomování si lidí vlastně. Takže to děláte to tež, že jo, taky. Taky. Ale já právě hledám pořád toho, vždycky musí být nějaký člověk, který se postaví do čela. Musí to být člověk, který získá důvěru většiny národa. Pane Hample, já takového člověka tady bohužel nevidím. Ono se říká, že každá revoluce... Já pár lidí s tím potenciálem vidím. Já žádné to jméno neřeknu. Protože už to, že by Hampel toho člověka veřejně označil, polibek smrti, mohlo znamenat, že se stane terčem nějakých ještě větších útoků, než je teď. Ano. Ale myslím si, že tady lidé s tím potenciálem jsou, ale tady jsou podstatné dvě věci. Nikdo se takový nenarodil. Ten člověk prostě musí vyrůst a většinou vyroste tím, že dělá nějaké menší věci, menší projekty a učí se a učí se a roste. To je jedna věc. Druhá věc je to, že kdyby se teď taková postava objevila a celý ten mediální komplot od České televize přes Bakovy média až po server Seznam, na něj všichni začali házet špínu, tak o každém vytvoří ten obraz, že vlastně tupý, neschopný, ano, nemá žádné charizmo, nezaslouží si to a podobně. Ano. To znamená, zase čekáme na to, až ta vládnoucí vrstva bude oslabena. Jak to řekl jeden slavný zločinec, který před 100 lety zničil celé Rusko, on řekl, vládnoucí třída musí ukázat viditelné známky slabosti. A to si myslím, že je hezká taková formulace. To je to, na co čekáme. Já zase tak jako povzbuzuju i posluchače, i lidi na svých besedách, nečekejte, až bude ta situace. Pracujte na sobě teď, protože to není jenom o tom jednom vůdci. Já jsem skoro okolností před rokem mluvil s jedním z těch lidí, o kterých já si myslím, že mají ten potenciál. A on mi řekl, já tady nevidím těch několik set lidí do středního managementu toho velkého revolučního projektu. Rozumíte takové ty... Ano, rozumím, a podobně. To jsou... Pracujeme na sobě, zakládejme malé skupinky, zakládejme rodiny, učme se to, zlepšujeme se, připravujeme se na to, aby jednou tady byly ty stovky kapitánů a tisíce poručíků, bez kterých to nepůjde. No, já bych ještě řekl jednu věc, že zase budu citovat z dobu z francouzské revoluce, že zaprvé ta revoluce vytvoří přirozené vůdce a na druhou stranu je velice ráda požírá. To jsou slova Robespierra. Já s tímhle tím souhlasím a i se tak říká a já s tím taky souhlasím, že ukončit revoluci je těžší, než ji začít. Ano. To znamená, že když děláme revoluci, jdeme do obrovského rizika. Ale když se podíváme, v jaké jsme situaci, tak si myslím, že nejít do té revoluce by bylo větší riziko, než do ní jít. To vidíme my, pane Hample, to vidí spousta našich posluchačů. Dneska nás poslouchá opravdu hodně posluchačů, což je dobře. A já prosím všechny posluchače, aby šířili tyto informace i mezi svými známými, protože jinak to nejde. Ale obávám se, že, jak jste to přesně říkal, ta vládnoucí třída musí projevit svou slabost. Tahle ta vládnoucí třída současná, nebo vládnoucí establishment, tu slabost může projevit, domnívám se já, možná mylně, jenom vnějšími podněty. A protože se v podstatě očekává, že přijde, co nevidět, velká ekonomická krize. Někteří ekonomové dokonce straší, že by měla být až stonásobně horší než ta v roce 2008, tak to by byl ten poput, o kterém jste hovořil v té Frande, v tom Maďarsku, který by mohl ten národ sjednotit a dát vyrůst tomu vůdci, ať ho nazveme třeba Napoleonem nebo Žižkou, to je jedno. Myslíte si, že by to k tomu pomohlo? Myslím, že to je myslitelný scénář, ale jenom bych řekl, nečekejme, že to budou jenom ty události zvenčí. Já jsem v té knize také popsal,
několik mechanismů, takových autodestrukčních mechanismů, které už začaly pracovat uvnitř té vládnoucí skupiny. Já jsem tu knihu ještě nedočetl. Počet členů té skupiny roste rychleji než rozpočty. To znamená, že oni jsou nuceni rvát se mezi sebou. To je výborné. Už se rvou. Už se začali rvát. To je pro nás skvělé. Já v tomhle třeba to hnutí mýtu, jak se všichni tam navzájem obvinují z toho sexuálního obtěžování a tak dále, já zatím vidím především to, že se rvou o koryta. Jo, že řeší, kdo koho odstrčit a dostat jeho místo. Ano, bylo to vidět na tom případu toho soudce nejvyššího soudu ve Spojených státech, který byl označen tou ženou, že ji znásilnil před 36 lety a když vypovídala u kongresu, tak byla úplně vedle a bylo vidět, že je navedená. Nakonec to vyšetřovalo, myslím, že FBI a dopadlo to dobře. Takže to jsou všechno nástroje těch globálních mocností, které chtějí si uchovat ten svůj vliv a to svoje rozhodování nad světem. Proto to dělají. A zeptám se vás na ještě jinou věc. Co říkáte tomu, jak se útočí i na církevní hodnostáře? Mám teď na mysli pana profesora Piťhu a kardinála Duku. Pan profesor Piťha měl skvělý právě od nebezpečí islámu kázání ve svatovítské kapli. Kardinál Duka se ho zastal a nějaká skupina žen... Forum 50% se ta skupina jmenuje. Prosím? Ne, ženská lobby. Ženská lobby. Tak ty na něj podali trestní oznámení. A to mě zase zaráží. Jak jsem se koukal, já jsem se nekoukal na celou složení, ale vím, že tam nějaká předsedkyně je Táňa Fischerová, to už je dáma, která je v letech. Ježíši Kriste, ta by mohla mít rozum. Můžete nějak logicky vysvětlit, proč to takovýhle lidi dělají? Já to nechápu. Tak, já jsem v té knize předpověděl, že nás se čekají dva trendy. První je ten, že ta vládnoucí skupina se bude chovat stále agresivněji a stále více narušovat občanské svobody a pokusí se to posunout takovému opravdu fašistickému režimu nebo stalinskému režimu, chcete-li, ono to nakonec asi jedno. Yeah. A druhá věc, která bude vedle toho, druhý trend, že bude vnitřně slabší a slabší. A čím budou vnitřně slabší, tím se budou chovat agresivněji. A zdá se mi, že se oba tyhle ty trendy naplňují. Ona to není jenom tenhle ten jeden případ. Asi před rokem Člověk v tísni, ta neziskovka, vydala takový dokument o boji proti nenávisti, ve kterém se píše, že by se měli trestně stíhat i lidé, kteří šíří pravdivé informace, pokud ty informace nejsou v souladu s ambicemi Člověka v tísni. Například jako příklad takové informace, která by se měla trestat, je tam uvedeno to, že když někomu platí stát peníze, že to jsou vlastně peníze daňových poplatníků. Jo, tak to by mělo být trestné, takové tvrzení. Ano, takže víš o tom. Ono to tam vyrůstá, vychází to konec konců i z toho, to možná běžní posluchači nevědí a měl by se to vědět, že na hodně českých univerzitách, myslím na těch humanitních fakultách, už jsou dneska poměry velmi podobné těm, jako na amerických radikálních školách. To znamená, ty 20-letí, 30-letí mladí asistenti, starší studenti, ty jsou opravdu prostě, to jsou marxističtí extrémisti, jo. Takový ti, co v těch 60. letech dělali ty revoluce a běhali s tou vlajkou Mao Tse Tunga a teď zapalují budovy ve Spojených státech a kácí sochy. Tak to jsou přesně stejné typy, co jsou tady na českých univerzitách a konec konců stejně agresivní a stejně ambiciozní. Z druhé strany si vemte, že to sítí ty různé Sorosovy nadace a podobně, takže pak se nedivme, že z tohoto prostředí vyrůstají takové extrémně agresivní typy. Ale já bych řekl, oni ty typy nejsou agresivní, co myslím, že by bojovné. Oni jsou takové jako mrzce zbabilecky agresivní. Neodváží se mít svůj názor, jsou totálně stádní a jenom když jsou v tom davu, tak dokáží na dálku na někoho podávat trestní oznámení nebo něco takového. Tak a teď úplně na závěr do přestávky, protože ve 20 hodin si dáme přestávku, abychom se odpočali. Řekněte mi, prosím, praší prognozu. Já vím, o tom píšete v té knize, ale já jsem ji znovu opakuji, já jsem věnoval jste mi v sobotu a já jsem ji neměl čas přečíst celou. Vaši prognózu pro naše posluchače, jak to s tou islamizací a zničením civilizace, o které píše mimo jiné taky náš host, dost častý Ben Kuras,
tak v knize Konec bílého muže a v dalších. Jak je vaše prognóza, jak to tady s námi dopadne? Říkal jste, jste optimista. Věříte, že se ubráníme, anebo nás čeká osud západní Evropy, Francie, Anglie, Švédska? Já především si nemyslím, že to musí jít nutně po celých zemích. Já si ještě dokážu představit, že se Anglie rozpadne na regiony a že nějaké regiony budou uchráněny. To samé o Švédsku. Mm. To samé o Francii. Uvidíme, ale myslím, že ta naděje pořád ještě je. Když měl říkat svoji prognózu pro Českou republiku, já to vidím spíš tak, že existuje řada scénářů, některé jsou velmi negativní, některé jsou celkem pozitivní. Řeknu upřímně, že už nevěřím v to, že by se nakonec dala zachránit celá Česká republika. Mm-hmm. Myslím si, že jsou oblasti, kde už ta, nechci říct nákaza, ale kde už ta počínající výměna obyvatelstva je tak pokročilá, že bez nějakých drastických opatření už to nepůjde zvrátit. Zateplice a okolí. To už je v zásadě islamizovaná oblast. Protože to není jen o nějakých 200 pozemcích, co se prodalo v Modvanech, to je o stovkách jiných pozemků, které se prodaly jinde, na kterých už začíná výstavba, o stovkách bytů, o tom, že ta komunita už tam opravdu, myslím, ta islámská komunita získala sebevědomí, začala se chovat jako doma. Myslím si, že ty teplice už jsou ztracené. Po posledních volbách v Praze si myslím, že bude teď v Praze snaha velmi rychle vytvořit nějaké no-go zóny, navést tam ty imigranty. Ano. To znamená Praha. Navíc v Praze se mi zdá, že nebude moc ochoty tomu čelit, ani mezi obyvatelstvem. Jo, takže s Prahou to vidím velmi těžko. Na druhou stranu pořád ještě máme oblasti, které si myslím, že by se ubránit dali. A zase říkám, jestli k té změně dojde za 2 roky, většinu země ještě ubráníme. Jestli k té změně, k té výrazné politické, dojde za 10-15 let, potom pravděpodobně už budeme schopni ubránit jenom nějaké menší části. Možná nějaké jenom Ostravsko přiléhající k Polsku. Ano. A nebo potom může být někde něco mezi tím. To je, Praha je specifická. Já jsem taky přesvědčen o tom, že Praha by se pro češství, pro národ nedala uhájit, protože podívejme se na výsledky voleb, jak tam Praha volí. Co Brno? V Brně nedávno my tady máme posluchače z Brna, kteří mi psali, že v Brně je úplně černo, že tam chodí spousta těch žen v těch lantusích, že jak to vidíte s Brnem? Tam se teda naštěstí ve volbách zbavili toho vlasti zrádného žít Brno, ale zajímal by mě váš názor na Brno. Já vidím Brno dvojsečně. Souhlasím s tím, že na relativně malé město, 2 mešity a vlastně už 1000 těch arabských osadníků, to vypadá velmi špatně. Žít Brno sice už nebude zastoupeno na magistrátu, ale nezapomínejme, že aktivisté, kteří mezi tím dostali místa na tom magistrátu, ty tam zůstanou. No, no. To znamená, i když Matěj Hovan už bude pryč, furt tam jsou desítky lidí, kteří budou dál tlačit tu agendu, kteří tam zůstanou jako zaměstnanci. To je velmi špatné. Ale na druhou stranu, proč tomu vnímám, že v Brně existuje mezi obyvatelstvem takový jako prostě chuť o odpor, což nevidím v Praze. A podle mě to hodně spojené s tím, že do Prahy se stěhují lidé z celé republiky, kteří se tam často stěhují za prací, chtějí působit v těch korporacích. Ale když se podíváte na tyhle ty lidi, kteří se takhle stěhují do Prahy, ona vlastně jenom malá část z nich chce v té Praze zůstat. Když se jich ptáte, co chtějí dělat a co plánují a tak, tak většina z nich vám řekne, že chtějí jednou odjet do ciziny. Ale oni nechtějí odjet do ciziny tak, že by se z nich pak stali třeba dobří Američané nebo dobří francouzští vlastenci. Oni chtějí odjet někam do ciziny, tam vysát nějakou další zemi, chovat se k ní totálně nezávazně, pak se zase někam přesunout, zase z nějaké další země vysát výhody a takhle mít celý život, že se budou tak jako poletovat, všude budou jenom sosat výhody, do žádné země nebudou patřit. A obávám se, že v Praze je těch lidí opravdu hodně. Ano, je. Vím to. Tolik, aby udrželi u moci ty strany typu Pirátů a podobně. Je to tak. Pane Hample, děkuji vám. Máme první hodinku za sebou. Teď si dáme 1/4 hodinky do 8:45 o přestávku a vy, vážení přátelé, můžete volat potom po 8:45 na telefonní číslo do studia Beta 731 720 756 anebo psát SMSky a pan Hampl vám na ně bude odpovídat.
Pane Hample, díky za první hodinku povídání a teď si dáme tu 4 hodinky přestávku, ano? Dobře. Takže já se teď můžu udělat kafe, že jo? To si můžete udělat kafe, ano, klidně. Zůstaňte připojený, já to tady stáhnu jenom a po 8:45 se zase uslyšíme, ano? Jo, tak já tady jenom se jdu pro kafe a budu tady se sedět. Dobře. Je po přestávce, vážení posluchači, a já volám pana Petra Hampla, sociologa a našeho dnešního hosta, tady už je u mikrofonu. Ano, jsem u mikrofonu a těším se. Dobrý večer ještě jednou. Ještě jednou dobrý večer vám přeji taky. A pane Hample, protože chodí hodně dotazů po SMS-kách, tak znovu opakuji, telefon do studia je zapnutý, tak začneme hned těmi dotazy posluchačů, ano? Tak, dobrý večer, pánové, můj názor. I kdyby bylo možné vypsat referendum o vystoupení z EU, tak by byl problém, protože by se vyjádřilo málo občanů pro výstup. Toho dokladem jsou právě výsledky skončených voleb, i těch předchozích. Ty výsledky mě dost šokovaly a to jsem nečekala. Žádné zázraky, děkuji za váš názor, Iva. PS, pane Hample, můžete prosím uvést název vaší knihy? Díky. Tak je to na vás, pane Hample. Ano, takže... Kniha se jmenuje Prolomení hradeb a takový podtitul to má Proč západní civilizace podvahá islámu a jaké jsou naděje na její záchranu. A já jenom dodám pro paní Ivu, že já jsem ji dostal od pana Hampla v sobotu na setkání na Velké dobré a zatím jsem ji nepřečetl celou, protože jsem neměl čas, ale skoro polovinu ji mám přečtenou, je opravdu vynikající. Doporučoval bych ji všem. A kdybyste mohl, pane Hample, ještě říct, kde by posluchači a zájemci mohli sehnat? Tak ono je to, jak se říká, u všech dobrých knihkupců. Tady je samozřejmě otázka, který knihkupec je dobrý, protože mi říkají lidé, že často, zvláště v těch velkých knihkupectvích, je někdy úplně zastrčená a člověk si o ní si musí vyžádat a pak s vámi jde ten knihkupec někam dozadu a tam ji vytáhne z nějakého skoro podpultového místa. Nicméně v těch větších knihkupectvích by měli mít, nemají všude. A rozhodně se velmi snadno koupit na internetu. Tak, to je odpověď na to. A teď ten názor nebo otázka o tom v referendu o vystoupení z Evropské unie, že by to zřejmě pravděpodobně nedopadlo v současné době dobře. Já si to myslím taky. Na rozdíl v době před 4 lety nebo 3 lety, kdy si tehdejší premiér Sobotka, a to mám tuto informaci přímo z jejich vedení strany ČSSD, od jednoho člena tehdejšího vedení, tak si tehdy premiér Sobotka nechal udělat vnitřní pro svou vlastní potřebu nezávislé a skutečné hodnocení nebo sociologický průzkum a tehdy se pro vystoupení z Evropské unie vyslovilo téměř 80% lidí. Ale já se domnívám, že jak jsme viděli v loňských volbách a letos ve volbách, že opravdu by to v současné době asi dopadlo s tím vystoupením v referendu špatně. Jak to vidíte vy, pane Hample? Já bych čekal, že pokud by teď bylo referendum, že by se neprosadilo vystoupení. A to neznamená, že by občané České republiky měli z Evropské unie nějakou radost a byli spokojení s tím, jak to v ní vypadá. A jednoduše lidé neradi podstupují vysoké riziko. A je pravda, že ten odchod teď vůbec není připravený. Nevíme, která vláda by to chystala, jestli by to chystala poctivě nebo nedbale, z jakých okolností, co všechno by se stalo a podobně. Ale já bych řekl obecně, nevkládejme tolik naděje a nespojíme tolik různých ambicí s vystoupením. Pojďme se na Maďarsko, to nevřeší vystoupení z Unie, prostě si to dělá po svém a taky to jde. Ano. Takže je to víc o tom mít tady vládu, která si to bude dělat tak, jak my potřebujeme jako národ, než o tom, jestli budeme teď dalších 4 roky trávit referendem a vystupováním a jednání o vystupování. Je to zdlouhavé. Tak já si to myslím taky, že to v současné době nemá smysl, ale já jsem říkal to nadšení pro to vystoupení už je dávno pryč. A jenom bych připomněl, když jsem zjišťoval z Francie, proč ve francouzských prezidentských volbách volili Macrona, naprosto neznámého trpaslíka, známého od tím, že byl zaměstnaný u Rothschildu,
tak tam byla odpověď, že většina těch Francouzů ve střední vrstvě se zalekla slov Marine Le Pen, že by usilovala po vítězství v prezidentských volbách o nejprve o dvojí měně, tedy návratu k franku plus euro, a později od opuštění eura. A ti lidé se báli o své našetřené centíky a eura, a tak raději volili Macrona, který to odmítal. A i takovéto věci rozhodují o osudu země, pane Hamble, že? Rozhodně ano. Konec konců, on to v každých volbách tak, musí se sejít nějaká, jak bych řekl, aliance. Ten má ten zájem, ten onen zájem, ten nějaký jiný zájem a něco to dohromady dá. A druhá věc je, to nepodsuňujme, to je o tom, jak efektivní a dobře výkonné jsou ty politické strany, jak šikovně dokážou dělat propagandu. Paní posluchačka tady zmínila ty nedávné volby v České republice. To není o tom, že by lidé měli nějaké názory. To je o tom, že třeba ta lidová strana, která je totálně prostě proislamistická a všechno možné, že ta lidová strana má výbornou infrastrukturu, má ty lidi na těch vesnicích, má je dobře motivované, dobře organizované, umí to. Zatímco ti ostatní to nemají. Není to o tom, že by lidé souhlasili s jejich názory. Bohužel. ODS třeba. Bohužel volili právě stranu, která jde na ruku sudetoněmeckému landsmanšaftu, vyspan její zatím ještě předseda Bělobrádek a pan bývalý minister kultury Herman. Naštěstí oba dva neuspěli ve druhém kole senátních voleb. Ale tak to se netýká jenom toho. Za pan Herman tady roky opravdu držel ochrannou ruku nad islámskou komunitou v České republice. Ano. No, vlastně víme, že lidovický minister zemědělství zase poskytl výjimku pro halal porážky, dokonce proti zákonu. Takže oni opravdu jdou na ruku té islámské komunitě, opravdu snaží se, aby tady vznikla co nejrychleji. Jejich představa o budoucnosti země je prostě taková. A zase říkám, když lidé volí lidovce, tak to neznamená, že by lidé měli ty názory. Spousta voličů ani nevěděla, že lidovci ty názory zastávají. Ale jenom prostě, že měli hezké plakáty na té vesnici, že tam jsou ti lidé, umí to tam pravidelně věšet, tak prostě dostanou hlas. Spíš řešíme, jak to udělat, aby tady byla nějaká podobná struktura, která bude proti ním stejně silná a stejně aktivní. Další dotaz. Dobrý den, pánové. Jak pan Hampl vidí Vídeň a Rakousko? Ubrání se? Údajně snad odstoupí z kompaktů globálních. Díky moc úžasné vysílání. Jsem jak přibitý. Díky, Petr z Prahy. Tak. Vypadá to, že skutečně rakouská vláda ustoupí od kompaktů. To znamená, že nepodepíše tu globální dohodu o uprchlících a migraci. A také je pravda, že současná rakouská vláda je vlastně, kromě maďarské, první vláda v Evropě, která jasně řekla, že nechce ve své zemi politický islám a že bude dbát na to, aby udržela islámské komunity pod kontrolou. Což vypadá dobře. Druhá věc je ovšem třeba Vídeň, kde je totálně islamistický starosta. Byť tam není muslim, tak fakticky jedná jako byl džihadista, tam není žádný rozdíl. A s tím ta centrální vláda nic nenadělá. To, čeho ale se já bojím ohledně Maďarska, je to, že tam množství muslimů už dosáhlo té hranice, že časem mohou převládnout jenom čistou porodností. Takže oni teď můžou být hodní 10, 15, 20 let a zatím se množit a jednoho dne Rakušani zjistí, že jich je tam tolik, že s tím nic nenadělají a v té chvíli ti muslimové přestanou být hodní. Ano, jenom vy jste zmínil, že to je Maďarsko, tak ono měl jste na mysli Rakousko samozřejmě. Ano, ale chtěl jsem říct, že rakouská vláda je vlastně po maďarské druhá v Evropě, která jasně deklarovala, že islám je pro ní problém. Kromě, co říkáte Matteo Salvinimu, který se snaží teď deislamizovat Itálii, má to velice těžké, velice složité, dokonce bude čelit soudním procesům. Jak vidíte tu současnou vládu Lege a Hnutí 5-2 v Itálii? Tak já jsem ze Salviniho samozřejmě naprosto nadšený, stejně jako asi většina Evropanů, nejen Italů, ale obyvatel jiných zemí, protože to všechno, co se říkalo roky, nedá se to zastavit a nejde to a musíme se přizpůsobit, tak pan Salvini během pár hodin dokázal, že se to dá zastavit, že všichni ty odborníci úplně obyčejně lhali, že viděli celou dobu, že se ty migrační vlny dají stavět velmi snadno. Ale a to připomínám, že pan Salvini je v té situaci, že vlastně ta vláda
se skládá z toho, z té ligy, což by se mohlo říct, že takové italské SPD, a ta druhá část, těch pět hvězdiček, to jsou zase takový jako italští piráti. Ano, ano. To znamená, ta vláda je absolutně nesourodá. Nesourodá. A navíc je tam... V této situaci, ten Salvini postupuje tak jasně nekompromisně, nebojí se chodit do těch konfliktů, neříší, co to bude znamenat z hlediska jeho pozice, z hlediska koaličního partnera a podobně. Prostě jde mu o ty věci a chce je prosadit. To je v té politické třídě tak naprosto nevídaná záležitost, že někdo to takhle jedná přímo a bojovně. To samo o sobě je úžasná věc. Navíc má Matteo Salvini ještě problém s velmi socialistickým prezidentem. Ano, ano, taky je proti němu. To znamená, všechno hraje proti němu a on nejde do kompromisu, neomlouvá se a opravdu prostě jenom hájí svoji zemi. Ano. To je naprosto fantastické. Fantastické, já s vámi naprosto souhlasím. Mám tady telefonát, tak ho vezmu. Dobrý večer, slyšíme se? Dobrý večer. Můžu jako tudy má do přímého vysílání? Jste ve vysílání, můžete hovořit. Chtěla jsem se zeptat pana Hampla. Dobrý večer, Eva z Prahy. Dobrý večer. Ano, slyšíme se. Chtěla jsem se zeptat pana Hampla jako sociologa. V podstatě, jak lze zabránit prosazování termínu světoobčan? Protože to mě opravdu jako dost dere a vidím tam velký nebezpečí. Dobrý, děkujeme za dotaz. Zajímavý dotaz, děkuju. Tak pane Hample, rozuměl jste, paní? Ano, ano, rozuměl. My jsme to trošičku zmiňovali na konci té první části. Přesně tak. Že jsou lidé, kteří se cítí, jako že nepatří k žádné zemi a každou zemi jenom vysají a půjdou zase o kus dál a žijou jim takhle celý život. Podle mě to je, ty lidé jsou prostě jako defektní, jako osobnosti, protože člověk má patřit k nějaké zemi, k nějakému kusu půdy. A když tohle to nemá, tak to prostě není celý člověk. Aspoň v rámci naší západní civilizace to tak je, potřebujeme někam patřit k nějaké zemi. A je skutečně pravda, že nám tady vyrůstá generace, které tohle cítění chybí. Které předtím mělo 100 generací po sobě v Čechách, aby jsme to brali za naprosto samozřejmé. Všichni to měli ve všech společenských vrstvách, chytří, hloupí, staří, mladí, všichni to měli. A najednou je tady vrstva, která prostě nemá ráda vlastní zemi, pohrdá jí a chce patřit k jakési globální elitě, nebo jak to nazvat. Já myslím, že to, co je tam podstatné, je to, že ono psychologicky ty lidi můžeme přirovnat takové nějaké třeba 16-leté dívce, které někdo slíbil, že bude modelka. A ta dívka tomu uvěří a teď je z toho taková nadšená a nespí kvůli tomu a nechá se různě manipulovat, ponižovat od toho člověka, který to napovídal, se nechá i třeba zneužívat, ukradne peníze rodičům, aby se koupila nějaké školení pro modelky a tak dále. Ona nikdy modelka nebude. Ale ten slib, ten stačí k tomu, abyste ji mohli prostě totálně ovládat a zneužívat. A to je přesně to, co se tady v těch školách a médiích slibuje těm mladým lidem. Vy jednou budete patřit k té úžasné globální elitě, k těm novým vládcům, budete také v těch sklobetonových budovách, budete pronášet ty nádherné projevy, celý svět vám bude ležet u nohou. Ve skutečnosti žádnou takovou šanci nebudou mít, budou kopnuti do zadku a to nejlepší, co dostanou, je, že budou moct zadarmo někde sloužit uprchlíkům nebo takzvaným uprchlíkům. A ti migranti se jim budou vysmívat a říkat o těch doprovodnících, že jsou kurvy a ty to budou tiše snášet. Ano. To je tak maximum, co dostanou. Nicméně v této chvíli mají takový pocit a říkají jim to ve škole a dávají jim to média, že jim to celé leží u nohou. Takže tady jsou dvě věci. Jednak to jako u té modelky. Ona ta modelka, až, nebo ta mladá dívka, až ji bude 30, 35, tak pochopí, že nebude modelka. A těho lidé také jednou vystřízliví. Ale druhá věc je to, aby až vystřízliví, aby tady byl někdo, kdo s ním bude schopen normálně mluvit, dát jim nějakou jinou životní šanci, nabídne jim nějakou jinou orientaci. Aby celou dobu vnímali, že tady existuje nějaká alternativa k tomu vymýtí mozku, které teď podstupují. Jinak se s tím asi nedá moc dělat. To, že někoho přemluvíme, aby přestal být světoobčanem a stal se vlastencem, nevěřme tomu. Ta nabídka, která se jim nabízí, je tak úžasná. A znáte to, skutečnost nikdy není stejně dobrá jako sliby. Já těmhle těm lidem, kteří se mají takhle vymité mozky a
chystají se jezdit přesně, jak jste říkal, vysávat ty cizí země, tak já jim říkám, že jsou to vykořenění lidé, kteří když zjistí, že nic z toho, co očekávali, se nesplnilo, a jak to říkal klasik v jednom dětském filmu, že všude chleba o dvou kůrkách, tak oni mnohdy v mnoha případech rezignují a stávají se z nich totálně lidé bez jakékoliv vůle ochotní ke všemu. A ty jsou zneužitelné. Ano, bojím se, že to tak je. Tak mám tady... Takže tohle je podstatné. Ti lidé, až pochopí, že byli podvedeni, tak vůbec není jisté, že se z nich stanou vlastenci nebo obránci civilizace. Ne. Že se s nimi taky zdá něco naprosto strašlivého. Takže je důležité, aby tady bylo vlastenecké hnutí, aby pěstovalo správné hodnoty, aby pro ty lidi existovala nějaká dobrá nabídka. Přesně tak. Mám tady další SMSku. Dobrý den. Bydlím v Praze a věc se má tak, že Pražáci nebezpečí imigrace naprosto nevnímají. Líbí se jim piráti, protože se usmívají a působí cool. Mozky mají ovšem off, píše Jiří poznámku. Tak jestli k tomu chcete komentář? No, víte, já sám z Prahy pocházím, takže já to vidím velice smutně, tu změnu, kterou Praha absolvovala za těch posledních 30 let. A ono totiž nejde jenom o Prahu. Tady jde o to, že do Prahy se stěhují lidé z celé republiky a takové velmi specifické typy. O tom jsme už mluvili. Ale to, co se za ty desítky let v Praze změnilo, je to, že z Prahy zmizely fabriky. To znamená, lidé, kteří pracovali v fabrikách, už teď dělají něco jiného nebo z Prahy odešli. V Praze je méně a méně řemeslníků a za to je tam více a více advokátních kanceláří, neziskovek, ministerstev, nevládek, cizích vyslanectví, samozřejmě různých korporátních centrál a podobně. Bank, ano, banky, to je velmi významné. A v každých těch bankách máte ty tisíce manažerů. A samozřejmě, když na jednom místě máte takovou koncentraci těchto těch lidí, kteří jsou velice prostě tak jako motivováni k tomu, aby pohrdali každou tu zemí, ve které jsou, protože jejich ideál je být v pondělí v Praze, ve středu v Londýně, v sobotu někde v Římě, v pátek v New Yorku. A ještě navíc ti lidé se velice navzájem povzbuzují k tomu, že oni jsou něco lepšího než zbytek republiky, že ti ostatní jsou hloupí, méně cení, protože ti ostatní poctivě pracují za tím, co oni si tam na těch centrálách se rozdělují a dělají ty PowerPointové prezentace a tyhle ty všechny věci, které jsou důležité a o kterých si zase navzájem ujišťují, že tím jsou vytvářeny hodnoty, ne nějakou hlubou prací někde u stroje nebo na poli. Tak jestliže v tom městě se koncentrují takovýhle lidé a je tam vlastně i hodně těch humanitních fakult, což v Praze je, v Praze jsou tři humanitní fakulty, ty neuvěřitelné, tak co potom můžeme od toho města čekat? Já bych jenom dodal... Já se obávám, že to lepší nebude, dokud tam bude taková koncentrace těch organizací. A já bych jenom dodal, pane Hample, že jsem četl názor jedné právě této pracovnice v té neziskovce, mladé dívce podle fotografie nebo podle videa, která tvrdí, že venkovská nevzdělaná lůza by neměla mít právo volit. Tak já si myslím, že tohle to je, jsem rád, že se to přečetl, protože vemte si situaci téhle té dívky. Ona teď má nějakou ambici na to, že jednou vezme nějaká velká korporace, třeba na místo nějaké dozorkyně, ono se to jmenuje třeba manažerka sociální odpovědnosti. To znamená, že bude dozírat na zaměstnance, jestli jsou dost politicky korektní nebo něco podobného. Reálně ovšem na tom místě dneska je nějaká manažerka, která nebude víc než 40 a která tam může ještě vydržet 20 let. To samé platí o vedení neziskovek. To znamená, že oni reálně, jejich životní šance jsou velice nízké. Nakonec nebude mít nic lepšího, než ji pošlou do nějakého tábora sloužit migrantům. A jediná hodnota, kterou ona v životě má, je to, že se cítí lepší než ostatní. Ano. Kdyby přišla i o tenhle ten pocit, tak už nebude mít vůbec nic. Tak... A teď si vemte, že takový lidé tam jsou, navzájem se povzbuzují, navzájem se radikalizují. No tak, jak to pak může vypadat taková společnost? Přesně tak. Máme tady telefon. Zdravím, Pepo ze severu. Zdravím. A Pepa ze severu, taky zdravím. Ano, Pepa ze severu. Zdravím. A já chci jenom sdílet myšlenku pana Hampla.
tenkrát bojoval v létě, no tenkrát, není to tak dlouho, dva měsíce zpátky bojoval v létě tamhle, někde dolní, horní, to je jedno. A chci sdílet vaši myšlenku, pane Hample. Je důležité, aby my vlastenci, opravdoví vlastenci, aby jsme se někde zapsali, aby jsme byli evidovaní. Protože přijde doba, jak jste to řekl vy, pane Hample, a to já mám furt takhle v hlavě. Přijde doba, že se to otočí a pak budou vlastenci všichni. Ano. A to si pamatuju, a to jsou vaše slova a děkuji a poslouchám. Dobrou noc. Dobrou noc, Pepa. Já taky děkuju a já to jenom zopakuju, protože si myslím, že tohle je velice podstatné. My jsme mluvili o tom, že dříve či později se objeví nějaký okamžik, nějaké okno příležitosti, kdy bude možné změnit vládu, změnit ekonomický systém a stát se znovu zemí, která se pořádně brání, která je odolná a kde vlastenectví je v úctě, kde jsou děti pořádně vychovávány a všechny tyhle ty věci. A v té chvíli bude každý vlastenec. Rozumíte, i ti lidé, kteří dneska se vás snaží zavřít do vězení a píšou na vás jasně oznámení, nejenom zjistí v tom okamžiku, že vlastně celou dobu byli vlastenci a byli proti islámští a nevím co všechno. A je dobré, abychom věděli, kdo má jakou reálnou minulost, kdo co dělal, v jakém roce. Pamatujte si to, sledujte své známé, protože pak bude jenom vlastenec každý. To k tomu vybízím i posluchače. Já bych tomu jenom dodal, že já souhlasím s názorem Pepy ze Severu, že bychom se měli jakoby o sobě vědět a vědět na sebe spojení, ale pro boha žádné evidence. Já to vím z minulého období, jakmile z minulého režimu, jakmile se nějaká skupina lidí, kteří nesouhlasili s minulým režimem, udělala nějaké seznamy, tak netrvalo dlouho a STB ty seznamy měla v ruce a začala zatýkat. Takže my jsme to dělali potom tak, že jsme se znali navzájem, nekorespondovali jsme spolu nijak jinak než osobně na různých místech, abychom tomuto zabránili. Takže moje rada zní žádné evidence, žádné seznamy skutečných vlastenců, ale mít na sebe ti skuteční praví vlastenci spojení a vědět o sobě a vědět, kdo mezi ně nepatří, až přijde ta doba a ty odhalovat. Takhle bych to, pane Hample, viděl já a to mám vlastní zkušenost, říkám, z minulého období. Já s tím souhlasím a myslím, že i Pepa ze Severu to tak myslel, ale když jsme u toho, já doplním ještě jednu věc, ke které bych rád vyzval, aby lidé evidovali. A sice, teď je taková éra udávání na internetu. Ano. A často je to tak, že ti udavači se tím ještě vytahují, že někoho udali. Je dobré ofocovat ty obrazovky a schovávat si to. A teď neříkám za jakým účelem, ale dost možná, že za pár let se toho ještě bude hodit. Ano. Mít někde archivováno, kdo udával. Ano, každý doma to, ano, to s tím souhlasím. Ano, s tím souhlasím. Tak máme tady další SMS-ku. Dobrý večer. Zdravím vás oba. Máme přece bohaté zkušenosti s odsunem sudetských Němců. Proč by se stejný postup nedal aplikovat i u islámských okupantů po výměně politické garnitury, jak domácí, tak i zahraniční a po změně politických poměrů podobných těm, jaké existovaly po druhé světové válce? Ptá se Milan. Možné by to asi bylo, jako rozumíte, technicky není těžké odsunout lidi. To je prostě naložíte do nějaké dopravního prostředku a odvezete někam jinam, musíte se domluvit s nějakou cílovou zemí, že je přijme. Ale to by asi nebyl takový problém. Ale tohle to předpokládá, že je proběhla reálná válka nebo občanská válka, takže by měla jasného vítěze. Potom by to bylo možné. Já se bojím, že v tuto chvíli, kdyby v Evropě vypukla občanská válka, tak my, že nejsme ti silnější. Tady v České republice lidé řekněme nad 50 ještě byli na vojně, na západ od nás už většinou ne, ale vlastně ti lidé v tom typicky bojovém věku, nikdo z nich nebyl na vojně, téměř nikdo z nich neumí střílet, nemají základní takové prostě vybavení a něco do nějakých sportovních schopností nebo něco takového. Kluci jsou od mládí vedeni k tomu, aby změkčili a podobně. A proti ním tady jsou miliony těch mladých muslimů, kteří mají za sebou výcvik, mnoho z nich reálně bojoval v armádách, mnoho z nich reálně má za sebou zkušenost se zabíjením, umí zacházet se zbraněmi, umí si je obstarat. Já se bojím, že i když máme početní převahu, že v tuto chvíli nejsme
nejsme na to moc dobře. Já se toho bojím taky. A navíc tady máme zákony přijímané většinou států Evropské unie, které odzbrojují obyvatelstvo. A proto já tvrdím, jak to, co jsem říkal už v sobotu, aby lidé, kteří nemají zbrojní pas, tak aby si kupovali, dokud to ještě jde, aspoň perkusní revolvery, které jsou na občanský průkaz, a aby se s nimi aspoň občas vydali na střelnici a naučili se s nimi zacházet, protože není vyloučená doba, kdy je budou potřebovat na ochranu vlastního života a svých rodin. Jo, tak. Tak další SMS. Dobrý večer, pánové. Jsem babička a moc mi záleží na výchově vnoučat v pravdě a vlastenectví. Odmítám jejich indoktrinaci školským systémem, ale zároveň se bojím zásahu grévia, pokud bude schválena Istanbulská úmluva. Lze se bránit třeba odejmutí dětí? Moc děkuji, snad je můj strach bezpředmětný, píše Věra Šťastná. Tak, tady jsou dvě věci. Jedna věc, pokud bude schválena Istanbulská úmluva a vstoupí v účinnost, on tam bude nějaký termín, tak skutečně po tom termínu zmizí v podstatě všechny zákony, které nás chránily, a to nastavení poměrů tady bude totalitnější, než jaké bylo, řekněme, i ve stalinském období. My si to ještě vůbec neumíme představit, ale takovou změnu to bude znamenat. Ano, já se tím varuju taky. A ta otázka je, jak přežít v takovéhle situaci. A já zase říkám, že, nebo zdůrazňuji, že je hrozně důležité mít vztahy, přátelé, velké skupiny přátel a být soudržní. To vidíme na tom, jak se chovají ty úřady, tam, kde je nějaká ta etnická komunita, která je soudržná. Oni se neodváží do ní vejít a tam se brát děti. Protože vědí, že by si ti svoji poštovali celou tu komunitu. Zatímco nějakého poctivého slušného občana, o kterém vědí, že se v zásadě nebude bránit a který je vlastně docela izolovaný a nemůže se dovolit právníka, tak toho si vychutnají hned. Takže je hrozně důležité vytvářet kolem se prostě takové komunity, dávat najevo, jakmile si vás ten úřad začne všímat, že máte mnoho přátel, že budete aktivní, budete se bránit, že i ten úředník s tím pak bude moct mít nějaké osobní problémy, nedechávat to na poslední chvíli. A hlavně, když se podíváme, jak to vypadalo v té západní Evropě, tak tam často jsou děti odebírané na základě toho, že ten občan tak jako naivně spolupracuje s tím úřadem a říká si, když já budu hodný, když budu dělat všechno, co po mně chtějí, oni mě nakonec nechají na pokoji. Tak takhle to nefunguje. Čím budete hodnější, tím horší oni budou na vás, tím do vyššího rizika jdete. Takže rozhodně dělat problémy, klást odpor, stavět kolem sebe sítě přátel, nenechat si nic líbit, jednoznačně. Už je tady 30 let, pane Hample, se lidé vedou k tomu, aby byli individuální, aby byli sami uzavření ve čtyřech zdech svého bytu, aby se nedružili. Já si pamatuju z mého mládí v 50. letech, kdy se scházeli na vesnici lidé na návsi a seděli, povídali si, družili se, pomáhali si navzájem třeba při opravě baráku, to dneska není. A je právě potřeba říkat všem našim posluchačům, ať by to měli šířit i dál, aby se lidé opět dávali dohromady, přátelili se, scházeli se a drželi při sobě. Přesně jak to říkáte vy, žádný úředník ani z grévia nebo grévio pověří neziskovky v tom, kterém státě na odebírání dětí, by se neodvážil jít do nějaké romské komunity, protože by se nemuseli vrátit. A takto by to mělo fungovat i mezi našimi občany, že kdyby se někde objevili, tak by se tam měli zeběhnout všichni lidé z okolí a zkrátka je tam nepustit. Přesně tak, ano. Tak máme tady další telefonát, já ho vemu. Stište si prosím rádio, dobrý večer. Dobrý večer, pane Vladimíre. Miroslav z Liberecka. Zdravím. Jsme spolu dneska hovořili. Ano, ano. Předchozím pořadu. Zdravím pana Hampla, kterého jsem se velmi těšil. A musím teda jako smeknout klobouk vaše poslední slova, která padla
téměř před chvílí, tak jako to smekám, jako to naprosto, naprosto se shodujem, i když jako co se týká dnešního pořadu, ne zcela úplně se shoduji s vámi, ale teď jde o to, je čas na odlehčení, pan Vladimír mi zná, takže já se zeptám, stačí mi krátká odpověď. Fůru jste zmiňoval funkce mozku a myšlení, takže můj první dotaz je, který mi napadl, jestli máte nějaké příbuzenské vztahy s naprosto úžasným operatérem a neurochirurgem panem Hamplem, kterého stvářil Jiří Hrzáň ve filmu Pane, vy jste doma. Tak, no, víte, nemůžu mít jakože příbuzenský vztah s filmovou postavou, ale jeden čas jsem natáčel pravidelná videa, která se jmenovala Hamplovo tempo, a kde myslím, že byla i nějaká hudba z toho filmu, pane Vise Vdova, a já jsem takovou znělku na začátku, kde stojím nad mapami těmi astrologickými. Mám ten film moc rád, rozhodně. Tak, pane, já vás musím zarazit, protože vás je strašně hodně, každý má čas jenom na jednu otázku, takže nedá se nic dělat, ale musím vás vypnout, protože je tolik volajících, tolik SMSek, že nemůžeme se věnovat někomu delší dobu než na jednu dobře otázku. Dobře, beru na vědomí, naschle. Tak máme tady další telefonát, tak já ho vemu. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapal. Prosím vás, tím. Pana Petra Hampla osobně znám. Já bych rád slyšel jméno, prosím. No, tak Karel, ano. Ano, to je takový úzus tady mezi námi a posluchači, že se vždycky někdo představí. Dobře, děkuju vám. A tímto způsobem zdravím pana Petra Hampla, který udělá. No, ahoj Petře, čau. Je, čau. Možná mě poznáš podle telefonátu. Dobře. No jasně, že ale... jo, který Karel, no. Ne. Jasně, já bych prostě chtěl aj říct, že ty jsi v Blansku prostě předložil, co je to islámský boj, šária, a to je osvobozování měst, vlastně obsazení měst a takovéhle věci, jo? No. Jenomže to přečísli lidi. Nás, občany. Tak, jo, a má to nějaký svůj název. A otázku? To slovo, na které se Karel ptá, je hijra. Jo, hijra. Hijra. Ano, to znamená obsazení území, skrze nastěhování. Já se ještě k tomuhle všemu proberu. Neproberete, já vám děkuju, protože je k vás hodně, tak nemůžete hovořit dlouho. Nezlobte se na mě, nemůžete hovořit dlouho, protože je tady moc lidí na... Ano, jistě. Jasně, nezlobte se. Chápu, pane Kapal, ale měl bych otázku v tomhle, kdy bude třeba ve vašem svobodném rádiu na otázky o globálních paktech třeba pan Zdeněk Kytra, který tyhle globální pakty přeložil. Pokud pan Zdeněk Kytra bude mít zájem, není to vyloučeno. On by měl zájem. Má na mě telefon. Dobře. Děkuju. Já vám taky děkuju a přeju hezký večer a děkuju vám, co pro nás vše děláte. Děkujeme, nashledanou. Nashledanou. Tak já teď vemu zase SMSku, abychom byli spravedliví, protože pane Hample, ono těch dotazů je strašně moc, tak proto já se omlouvám všem divákům, posluchačům, že jsem tak přísný, ale já chci vyhovět co největšímu počtu našich posluchačů. Další otázka, zdravím vás oba, mám dotaz. Pokud by se části zemi ubránili, tak kdo a jak by vetřelcům zabránil v další rozpínavosti? To by se snad nedalo zvládnout, ptá se Milan. No, ono je, rozumíte, ta představitelná budoucnost je taková, že se třeba stávající státy rozpadnou na nějaké regiony, ovládané nějakými, když to řeknu, místy bandami, místy nějakým knížetem, místy nějakou místní domobranou, někdy bude vyhlášen stát,
Konec konců, třeba ve Švédsku už to začíná mít tyhle ty rysy. Že jsou ty jednotlivé no-go zóny, které jsou ovládané tu nějakým somálským gangem, tu nějakým afgánským gangem, každý má svoje zákony, takže takhle nějak by to asi vypadalo. Samozřejmě hranice mezi těmi zónami by asi byly takové bouzivé a krvavé, to je pravděpodobné. A navíc, když se zmínil to Švédsko, tak ve Švédsku už se tam objevila skupina mladých Švédů, říkají si Vikingově, Perunoví vojáci. Odinoví vojáci. Odinoví vojáci, ano, Odinoví vojáci. A ti se těmto gangům staví. A tyto podobné skupiny by mohly ty enklávy ubránit. Je to tak? Ano, tak si to představuji, že tam bude ta somálská enkláva, o kus dál enkláva ovládaná Odinovými vojáky. Ano, ano, tak. Další SMSka. Sláva rodu, zdravím obuch panův. Vidím velké riziko v rostoucí vojenské síle Spojených německých emirátů. Armáda nabírá ve velkém, myslím muslimy. Mám pocit, že po neúspěchu založení evropské armády si náš soused chce do budoucna vynucovat poslušnost silou. Nebylo by to poprvé. Jaký je váš názor? Perun s vámi, Martin ze Slezska. Tak, já se přiznám, že ty informace, které mám já, jsou spíš opačné. A sice, že německá armáda je v tuto chvíli absolutně rozložená, ano, není bojeschopná. Dokonce někdo říkal, že je možná čas, aby Česká republika Německo napadla, protože dnes by se nám nemohli ubránit. Že pravděpodobně ty gangy, které dneska řádí na německém území, jsou nebezpečnější než regulární armáda. Na rozdíl se od armády Británie a Francie, které jsou pořád vysoce bojeschopné i v tuto chvíli. Ale na druhou stranu já nejsem válečnický odborník, ani vojenský odborník, takže nebudu se o to hádat. Není to můj obor. My tady máme velkého odborníka na armádu, vojenského analytika Martina Kollera, který v jednom z předešlých pořadů prohlásil, že v současné době německá armáda na tom asi tak, že z každých 10 tanků je bojeschopný a vůbec schopný pohybu tak sotva jeden. Takže asi v tomto stavu je ta německá armáda. Tak vemu další SMSku. Zdravím vás, pane Hample. Myslím si, že je hodně lidí, kteří uvažují stylem oni se ti druzí postarají a tak sami nedělají nic. Co si o to myslíte vy, Franta Kabrna? Já si myslím, že to tak je a dokonce si myslím, že je to přirozené. Proto pokaždé, když je nějaké hnutí odporu nebo nějaká národní armáda nebo něco jiného, tak kromě toho, že ti lidé se navzájem motivují a posilují svoje vlastenectví, tak tam taky bývá nějaká složka, která chytá ty dezertéry a trestá je. Jak jsem napsal do své knihy, kdo není ochoten občas zastřelit nějakého zběha, ten nedokáže vyhrát válku. Ano. A bojím se, že jestli budeme chtít vyhrát, že dříve či později bude muset dojít i na nějakou formu represe vůči těm, kdo by chtěl získat výhodu tím, že se nezapojí do těch věcí. Tak ale, ale nechci říct, že volám po nějaké represi. Ale pravděpodobně taková budoucnost je. Teď zase je řada na telefonátu. Dobrý večer, slyšíme se? Ano, dobrý večer, pane Kapala a pane Hample, u telefonu Jitka. Chci panu Hamplovi říct, že se mi strašně líbil rozhovor, který zveřejnil na PL novinách, a kde řekl takovou zajímavou věc, s kterou musím naprosto souhlasit, že bude muset dojít k novému znárodnění. Jo, ne jako všem lidem, ale hlavně těm nadnárodnostním společnostem a tak. No, takže jak nad tím přemýšlím, tak si myslím, že to je skutečně jediná možnost, jak dosáhnout nějaké změny, protože my už tady opravdu nic nemáme. Tak děkuji vám a pusťte si rádio a poslouchejte odpověď pana Hampa. Tak já jsem opravdu zlej, ale máme tady, čas se nám nachyluje, máme tady toho tolik, že bych nechtěl, aby se tam zabýval pan Hampl dlouhodobě jedním člověkem. Pane Hample, co říkáte na otázku paní, že, nebo spíš konstatování, že je to znárodnění potřeba? Já jsem se o tom bavil takhle, už s ekonomem. Já jsem to nemyslel tak, že by se teď mělo jít a znárodnit
všechno, co patří nějakým nadnárodním koncernům tady na území České republiky. Ne, že bych měl k ním nějaké sympatie, ale nepokládám to za nutné. Ale dokážu si představit budoucnost, kdy vláda se bude snažit jejich moc omezit a ty koncerny budou využívat svoji ekonomickou sílu, politickou moc, financovat nějaké nátlakové skupiny, organizovat nějaké akce proti České republice v zahraničí, vydírat vládu a podobně. A nakonec nezbude, než přikročit k nějakým razantnějším opatřením. Konec konců Viktor Orbán v tom jednom kritickém okamžiku taky uval na ty zahraniční banky nucenou zprávu. Ano, to znamená, že normálně prostě poslal státní úředníky a začal a ty banky fakticky převzal nebo dočasně znárodnil. Neměli jenom, si myslím, že je podstatné, že bychom se neměli takových opatření bát. A hlavně odmítám logiku, že když se bude postupovat proti nadnárodním koncernům, že tím budou omezeny občanské svobody jednotlivých občanů. To je prostě pitomost. Jo, to není vůbec provázáno a jestliže vláda někdy zasáhne proti nějaké velké nadnárodní organizaci, tak naopak, často to ty občanské svobody jednotlivých lidí chrání nebo pomáhá jim to, aby byly pevnější a lépe zabezpečeny. Takže nebojíme se toho, je legitimní o tom hovořit. Já bych jenom dodal, že s ekonomem Karlem Jankem jsme se už o tom bavili a zase se budeme bavit, kde on tvrdí, že by si stát měl nechat strategické podniky, nerostné bohatství a energetiku a měl by ji spravovat sám bez toho, aby tam vkročila noha nadnárodních korporací. Takže to částečné znárodnění by asi bylo na místě pro zlepšení českého rozpočtu. Slyšíme se? Ano, ano. Tak já myslím, jestli nechcete reagovat. Dal tady mám... Já přemýšlím, víte co, já jako v zásadě jako nejsem příznivec státních podniků, protože mám pocit, že jsou neefektivní a rozkradají se a všechno možné. Na druhou stranu, když si prostě vezmu, co tady ty korporace dělají, v řadě případů by to asi bylo lepší. Ale to je opravdu už asi už na diskuzi o konkrétních případech. Ano, nejvýhodnější to někdy ono, může se to měnit, může se to kombinovat. Uvidíme. Je to na další diskuzi. Tady se vás ptá Ivana, co se zamýšlí s tou vyprázněnou Afrikou, když odtamtud utíkají lidé? Tak, pozor, z Afriky utíkají muži. V Africe zůstávají ženy, a jestliže tam zůstávají ženy, tak porodnost je stejná, jako by tam zůstávali i ti muži. Že? Protože muži nerodí, rodí jenom ženy. To znamená, stane se jenom to, že ty ženy, které tam zůstanou, jsou oplodněny jinými muži, než těmi, co jsou v Evropě. Jinak jim to tu porodnost vůbec nesníží a vůbec jim to nesníží na růst obyvatel. Tak já tady mám názor a zřejmě, protože už máme hodně hodin, taky to bude poslední názor, na který budete, pane Hample, doufám, reagovat. Dobrý večer, pane Kapale i pane Hample. Omlouvám se, že nemám dotaz, ale přímo názor. Zdá se mi, že by stálo ještě za to promyslet o světu anebo se bouřit různým způsobem, než myslet, že některé regiony u nás již nelze zcela zachránit. Kdyby bylo možné třeba vydat zvláštní vydání nějakých novin, kde by byly texty všech smluv s Evropskou unií, které jsou nevysvětleny, s odkazy na zamlčené dopady, s krátkými vysvětlivkami, Istanbulská úmluva, Marrakešská deklarace, Dublin 4, LGBT protokoly, co je genderismus a tak dále, a dodat do každé schránky. Podle mě jsou lidé zkrátka uspaní. Děkuji, Emma. Tak. A teď na to budu reagovat ne jako vlastenec, ale jako sociolog. Ano. Protože fakticky je to tak, že když tohle uděláte, a mě by to velmi imponovalo, taková akce, ale vím, že většina lidí to nebude číst, případně, že si řekne, že to je nějaký hoax, nebo rozumíte, už bylo tolik různých falešných poplachů, nebudou to číst, nebo tomu nebudou věřit. Lidi prostě nepřesvědčíte tím, že jim ukážete jedny nějaké noviny. Jedna možnost je k ní něco dostávat soustavně, což je obtížné. Druhá možnost je, a to bych obecně vlastencům doporučil, informace, nebo ne informace, postoje, se nejlépe mění tak, že jste v kontaktu s jinými lidmi, kteří mají ten postoj. To znamená, když mluvíme o tom vytváření vlasteneckých skupin a sítí a part, je dobré tam přizvat další lidi, takový, kteří jsou třeba napůl nalomení, nebo i lidi, kteří jsou z jiného prostředí, když uvidí, že ti vlastenci nejsou žádní xenofobové, kteří tam chtějí věšet černochy na stromy, nebo já nevím, co si to o nás myslí, ta sluníčková část národa.
začnou se na to dívat jinak, když se s vámi spřátelí, začnou se na to dívat jinak. Je to hodně o těchto kontaktech, o tom zvát ty lidi na nějaká setkání. To je ta cesta, která může fungovat. Tak já bych k tomu na závěr, pane Hampl, dodal, že něco podobného se děje u příznivců Svobodného rádia. Například paní Jana z Orlové dala dohromady, která byla až z Orlové na Severní Moravě ve Velké Dobré, tak ona dala dohromady partu lidí, příznivců našeho rádia na Ostravsku a sjížděli se tam lidé z celého Ostravska, z Opavy a z dalších tam těch a tam se scházejí, protože oni jsou informovaní právě z našeho rádia a od našich hostí, podobných jako jste vy, a oni se tam zvou další a další příznivce. V sobotu mi říkal jeden náš příznivec, který tam přijel z českých, z Tábora, z jižních Čech, že něco podobného tam chystají dělat také, takovou skupinu. Dokonce tam mají kavárnu, kde pouští přímo z rádia naše vysílání a ptal se, jestli se může napsat, tak nazvat tu kavárnu Kavárna Svobodného rádia. A to je, samozřejmě souhlas dostal ten pán a já ho zdravím, jestli nás poslouchá, nebo určitě nás poslouchá. A to je právě, pane Hample, cesta k tomu, jak dávat dohromady lidi stejných názorů. A zvát si přesně tak i ty, kteří ty názory mají buď pomílené nebo opačné a snažit se je argumentačně přesvědčit. To je nejlepší cesta, já tomu říkám, nové národní obrození. Já s tím 100% souhlasím, až na to nečekejte tolik od těch diskuzí a argumentů, čekejte víc od toho, když s těmi lidmi budete mít trvalý kontakt a když prostě oni uvidí, že vy jste normální a začnou i přemýšlet úplně jinak o vašich názorech. Ano, oni ti lidé, třeba v té Orlové se to projevilo dneska, protože oni jsou neustále v kontaktu a my jsme měli dneska výpadek počítače ze začátku předešlého pořadu a byly tam jiné možnosti, jak nás poslouchat. No a napsala mi právě paní Jana Sodlové, že si zavolali ti lidé tam a řekli si, hele, ono to nehraje na hlavních stránkách, protože to nám to nefungovalo, ale hraje to tam a tam a tam. A toto je přesně ono, že ty lidé jsou v kontaktu, schází se a snaží se získat další lidi podobných názorů anebo je přesvědčit. Tak to asi je nejlepší, nemyslíte? Rozhodně s tím souhlasím, je to ono, je to přesně ono. Tak vzhledem k tomu, že máme už 5 minut po 9, tak pane Hample, já vám opravdu ze srdce moc děkuji, že jste si na nás udělal čas. Bylo to velmi krásné povídání, bylo to velmi poučné povídání. Děkuji i posluchačům a omlouvám se, že jsem nevzal všechny a že jsem byl tak přísný, ale já mám vždycky snahu, aby se co nejvíce posluchačů mohlo ptát, proto jsem tak striktně dodržuji tu krátkost. A takže pane Hample, ještě jednou díky vám za váš čas a mám tady na závěr... Jenom jestli můžu ještě úplně kratouce, pokud tam ještě visí nějaký významnější počet dotazů třeba v SMS-kách, protože v hovoru už to nejde, tak je nabízím, když mě přidáte, že na to i třeba písemně odpovím a někam na web, že bychom zase mohli pověsit odpovědi, ať si to pak na to lidé podívají. Takže dobře, já vám je když tak potom přepošlu, ano? Ale teď mám na závěr dotaz, až budeme zase za nějaký čas, abychom to netahali za pilu nebo netlačili na pilu, tak já se ozvu a budu velice rád, když si zase podobný pořad zopakujeme. Co vy na to? No, velice rád, velice mě to bude těšit, opravdu, jako, a to neříkám jako frázi, opravdu mě to bude těšit. Mě taky, protože já to taky neříkám jako frázi. Takže ještě jednou díky moc a přeji vám, ať se vám vaše práce daří a dobrou noc. Díky, dobrou noc. Vážení posluchači, s vámi se musím rozloučit taky a protože jsme se bavili především o islámu, protože to je teď největší nebezpečí, tak si pustíme na závěr písničku od Tomáše Ortela Mešitu. A já potom předám vysílání dalšímu studiu Svobodného. Já se s vámi ze studia Beta taky loučím, přeji vám klidnou dobrou noc a budu se těšit na další pořady ze studia Beta.